Au, kurva! A to prdel, já nechci umřít, prosím! Udělal jsi zasraně velkou chybu, frajere. Pojď sem, Vito. Vito, dali mi pěkně na prdel. Myslím, že potřebuju doktora. Dobře, zavezu tě k El Greco. Vylez, kurva, ven! Slituj se nade mnou! Kurva, zdrhejte! Můj hrudník. Vždycky, když se nadechnu, bolí to. Asi mi polámali žebra. Lídej, El Greco tě dá dohromady. No jasně. Kurva. Když za každou mám pocit, jako by mě někdo kopal. Jen seď a nehybej se. Čím víc budeš fňukat, tím horší to bude. Poslouchej, Vito. Díky, že jsi pro mě přišel a že se kvůli mě málem nechal zabít. Hele, jedeme v tom oba, ne? Jako vždycky. A teď kurva, seď! Seď, než mi zakrvácíš kaloty, já tě budu muset doopravdy nakopnout. A vybral jsi kurva vhodný čas na hraní si na komedianta. Victim of someone's evil plan. When a stew pigeon walked in and said, that's the man. Started prosecuting me. Man, that cat gave me the third degree. He said, where were you the night of June 29? I said, I was home in bed. He said, Judge, this man is lying. Chceš pomoct? Ne, zvládnu to. Co mám udělat s těma brachama? Vezmi je k Brunovi. Fajn, aspoň si o to nebudeme muset starat. Dobrý večer, pánové. O, co se vám to stalo? Nazdar, doktore. Nakopali mi prdel a z toho kašlu krev. Co se to dneska děje? Jeden z vašich už tady je? Kdo? Jmenuje se Antonio Balsamo. Tony Balls! Co se mu stalo? Někdo chudákovi dal co proto. Nemyslím si, že ještě někdy bude chodit. Cože? Vás to překvapuje? Samá krev, samá smrt. To je životní styl, co jste si vybrali. Jednoho dne vám štěstí dojde. Příště to můžete být vy. Dost proslovu, doktore. Postarejte se o Joea. Ano, ale bude muset počkat, dokud neošetřím Antonia. To je v pohodě, doktore. Fajn, tak pojďte. A hlavně to dej dohromady s Brunem, jo? A vy to... Díky. Jasně, uzdrav se. Delta Radio. It's the old disc jockey slash news commentator slamming Sammy Stevens bringing you news from Midtown. Construction site carnage. Well, that's what the paper... ...might call it tomorrow. Witnesses have reported the sound of automatic weapons coming from the building and at least one body falling from a high-rise scaffold to the sidewalk below. Police arrived as a car was leaving the site, and they are still in pursuit of that vehicle. It's safe to say that if you see some flashing lights coming from behind you, pull over and duck, baby, for EDM. Well,
a vysoký červený... Central Radio! One, two, three. One, two, three.
Hej, potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí. Už se chystáme zavírat. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izáku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůru nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zaútočili, tak se chystají udeřit na Vinciho. To není dobré, vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Izáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal. Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Jo, haló? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Carlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. Pane Scaletta, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned! A tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se sehradil? O co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ty budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Vůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral.
Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henry Mužeju. Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekal? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Ču udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek chomise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance.
Nazdar, chlapi. Hej, Vito. Šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. A ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš.
A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli vy to? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sam. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, vy to. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Joe, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, Vito. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrt Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, čo? Hej. Jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to! Dva. Hned! Vole, ty vůbec neumíšíme se srát! Kurva, to bylo pětší! Těším, až si kopnu do tvojí mrtvoly! Pichni mi trochu! A bude konec! No tak na ně! Jsou jen dva! Au! Nebude vám tě trafil, hajzl! Jo, tohle mi chybí. Připomíná mi to staré dobré časy prohibice. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zemi. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo, jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal, říkal, že ze mě udělá kápa, dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody.